No piči, co na to hraju, Peter, to vypíčený, čurák. 1-0. Pozor. Ne, ale aspoň podává, to je základ, nesmí podávat. Eliško. Dobré holky, ale. Dobrá. A byl! Krásno, nádhera. 2-1. A dejte jim na prdel, a dejte jim na prdel. Můžete vydat, ty čuliné, vole. Už nebudem hrát. Že vás čeká ještě zápas hlavně, piče. Jo, však. Necuj se, vole, Však připravuj se, piče. já jsem teďka úplně tak uvolněný, víš, jak klidu tady točím, blbinky, pičovinky. Beru krátké, beru vzadu, jo, dlouhé. Já beru krátké, ty beru dlouhé. 1. Piče! Mám tenku. Pěkně, Zdenku, to je ono, pičo, to je ono, to jsou ty balány, vole, připravá. Holky, bojovnice jste? Pičo, není vaň, vole, daja. Teď jim to tam dejte.